Ahojte lidi, já vás vítám od nového streamu ze Pilot Training Simulator. Doufám, že se vám bude líbit, když se zanecháváte lajky, odběry. A my můžeme jít na to. Jsem to obyčejně se Čech Flury. Ano, já jsem tady, halo. Měli jsme plánu aj dělat s Acroc Place Cardiership, ale on nám to nezvedá, prostě obyčejný Acroc Place, že? Jo, já jsem si teďka otevřel chat, takže budu to vidět. Tak, v popisu máte, teda v komentářích, já si to podpletu, máte napsané všechno, já vám to můžu ukázat a jí. Dáme tady. Tady. Máme už jednoho sledující, a to je asi tady, zavřít. Tady. Tady máte dole, tady to máte prostě. Tady a potom to dejte, jo? Takže tak. Natočíme. Zastavím to. A tak prostě tady to máte, ok? A pošlete nám to, aby vám to přijmeme. Tak, já jsem měl... Já už tu vítám. Mělo být video jo. Na kanál Acroc Place, ale on nám nezvedá telefon, takže nic. Takže máme... Takže jsme bez něho. Já se vezmu třeba... Máme velkou radost z něho. Fakt velkou. To už asi po páté nebo po několikáté, co nám to dělá. Určitě to není poprvé. No. My jsme jednou jsme měli plánu... Asi vím, co dělá. Co? Sází brambory na svém políčku. No to asi nevím. Asi jo, no. No tak, my mezi tím budeme hrát bez něho. Já si vezmu tady letadlo. Hele, prosím, nejsem moc dobrý pilot, takže se nedívte, jo? Já ti klidně budu kompilovat a když ti něco nepůjde, tak mi prostě přehodíš řízení účkem. Jo, já vím, jak se to dělá, to řízení přepíne. Mám velký teďka lak. Snad ti to mezi tím nevyhodí. Teď to zvyšuje na 25 tisíc, 27, 30. Ještě tak bychom si zahráli military hru nějakou. Jo, už se to zmenšuje. Já jsem dneska udělal rebirth normálně v té hře. Ale to jsem udělal na jiném účtu. Tak já se odpojím a připojím, ať možná mi to spraví trošku. Čekej na mě na runway, ale někdo se ještě, někdo jinačí se kouká. Jo? Možná Honza to bude. Jo. Mám asi Honza, no. Já jsem ho psal taky, ale mě takové jako zaškrtnuto, že to neviděl ještě. O streamu nevím. Já jsem mu psal, že budu streamovat tady. Takže budeme hrát. Honzo, jestli se na to koukáš, tak se můžeš připojit za náma klidně. Nám to nevadí. Nám to vůbec nevadí. No, klidně. Já tu mám svoji tu kočičku, mi tu leží na křesle. Kočička Lucy. Trochu mi to vadí, ale já ji mám tak rád, že ji nebudu odstrkovat. Ale je už velká. Je velká holka už. Má páníčka. Omlouvám se, že jsem dlouho netočil a prostě nemám čas, jsem občas nemocný, tak se omlouvám se, že se nedivte. Ne občas, ale skoro vždycky. No to jo. Ale teď už to napravím a budu natáčet častěji. Kdybych se potřeboval pomoc, tak mi zmačkni účko a to mi dá plnou kontrolu. Já vím. A kdybych se chtěl zpátky, tak účko. Nebojí se mi to předat, já jsem připravený. A rozjetně, se stíhačkou. Nedá se zapnout nějak světla? To jako, se nějak zapnout světla? No, vepředu, ať něco vidím aspoň. Ty světla máš jenom, když máš kolečka venku. Aha.
Že ale teďka zevnitř moc toho nevidím. No, kam letíme? Nevím. Jestli se můžu zeptat. Nevíš, kde je nějaká velká runway? Těch person? Já vím, že na Tokiu, a to je Orange. To je na levo. No, tak já budu trochu otáčet. Trošku zvedni, ať. Zvedni, no. Já už to vidím. No. Chceš trošku pomoci? Ne, v poho. Až, tak. Ať tohle trošku jako... Jo, tak to můžeš. Trochu. Dobře. Tak, vyrovnané. Díka, tady tohle. A můžeš zpátky dát. Díky. Učko. Učko jinak. Jo. Tak, máš zpátky. A když to chceš... Já vím R-ko. A když chceš... Jo, Marko. Jdi to. Nestojíme na místě náhodou? Ne, nestojíme. A pohybujeme ale hodně pomalu, protože jsme si vybrali nejlepší letu ve hře. Mm-hmm. Mi se líbí, jak máš jednu minutu letání, to je ta dvě. Mm-hmm. Už se to změnilo. Po sekundě se to běží. Ježí. Dva sledující. Tak. Hele, já ti dám Máme stranu ve chatu. Test. Jo? A je to ode mě. Nice. No co to bude za profilovku? Já se koukám na sebe dál. Já si ji změním. Ty jsi mi omylem dal kontrolu. Já se kouknu, jestli mi třeba, já budu mít ještě otevřenou toho, jestli mi... Ty se omylem mi dal plnou kontrolu. Ne, schválně, protože já jsem se koukal na něco a já jsem myslel, že to když tak převezneš, kdyby jsem nebudu. Jo, my asi letíme z špatné strany, nebo ne? Trošku to vymluvuj. Jdeme dolů strašně rychle. Dej mi klíně na tohle seboru. Dolů. Na runway. Já moc neumím přistávat. Ty jsi zastavil. Dobrý. To jestli mi nespadne hra. Můžeme si třeba potom zkusit zahrát o military něco, že? Ty, ale musím říct, že můj internet se zlepšil. Jako... Už mám takové 200 ping tady, a tohle je docela dobrá hra, jako, jim říct. Jel trošku rychle, no, jak to říct. A tohle másluju. Pomásluju jsem to. Nic, já jsem nic neříkal. Co koukáš, military? No. Nevím, víš, jak jsme jednou hrali to military, takový, víš, jakoby, jak jsme tam byli, takové svoje vlajky měli? Víš, jak ne? Ty nepamatuj. Jo? No. Mně se líbí, že já se mezi tím koukám a ty úplně řídíš moje letadlo. Tak já budu ještě se dál koukat.
víte co? Tady tohle je můj druhý účet. Ale... Ne, ale... Jakoby... Můžete mi dávat taky na něho frienda, ale... já jsem ho totiž vytvářel, jak jsem byl malý ještě. Jak mi bylo pár roků. Jsem ho vytvářel. Takže tak no. Přes runway, protože špatně to na YouTube. Já se potom přihlásím na svůj druhý účet, jestli nevadí lidi. OK, to se trochu přehnal. Já nevím, co se jako stalo, ale... Já ti to zaparkuju. Jestli to jako trošku... Já si to urovnám, nebo já si to urovnám. No, ty jsi to jako trošku špatně navigoval. Říct. Aha, já vidím. Dobrý. Přistáli jsme. Já budu pryč. A pořád se budu koupat, jo? Hele, nepůjdem třeba hrát teda to military? Ne, už nemůžu hrát. Aha. Prečo nemůžeš uhrát? Nemůžu prostě. To ještě budu koukat na streamy. Ok. Tak já budu hrát sám, no. Dobře. Když tak se připoj. Tady. Jasně. To ono. Je to ono? Jo, je to ono. Dneska jsem to hrál. Python. Tak, Jack Flory nám prostě zmizel. To je škoda, tak si zahrajem jednu hru a to budeme sami. Tak. Kouknu se. Play. Dáme play. A dáme si třeba... Ne. To asi jediné místo. Tady je. No to asi to stejné místo. Ne, to je jiné spíš. Tak, jestli byste se nedivili, tak jsem nedávno udělal rebir, takže moc toho tady nemám. Dneska jsem udělal rebir, takže nemám takové dobré věci. Vezmu se to a jdeme. Dneska jsem totiž udělal fakt rebirth. Hrál jsem to s mladším bráchou a udělal jsem rebirth. Takže tak no. Poznám se všechno a půjdu na někoho. Tam je airdrop, takže půjdu pro airdrop. Tak jdem. Půjdem pro airdrop, asi tam bude něco dobrého. Ne dobrého snědku, ale víte jak, prostě co nějaká dobrá zbraň nebo tak třeba. Nice. To je tisícovku. Jsem barva oranžová asi. Dobrý, jo, jsme to my. Zkusíme koupit tady tohle. ATV. Co to je za kárku? Co? Jak se mohl utratit? Jenom, jak se mohl utratit za čtyřkolku 100 tisíc? To nechápu. Ale je rychle. A to se vyplatí docela. Dobrý. Já to nechápu, proč jsem utratil tolik balík za blbostinu. No nic. Pojďme se aspoň kouknout na něco jiného.
pádem s tím novou čtyřkou. Já nevím, proč jsem si to vlastně kupoval, protože to je prostě čtyřkouka za 100 000, fakt super. No jedem, se na někoho napadnu, třeba tady, tady souseda. Sousede, čau. Tak, nebudeš mě osrat, jo, je ti to jasný, nebudeš mě otravovat, ne. Tak, není zač. Tak, jsem teda hrozný soused. A to aspoň vydělal penízky. Moc toho nemá. A to se vyplatilo. Tak. Půjdu se. Nikdo mi neposlal frienda. Bude to dobrý. Pojď sem, co se bojíš? Neboj. Škoda, že se nedá rozbít okno, to by bylo lepší. Mnohem lepší. No pojď sem, ty hozle. Ano, takhle to vypadá. No jdem otravovat někoho jiného. Že mu to fakt stačilo. Tak. Všechno jede. Jedeme dál. Tam je červená vajíčka. Vypadá, že nic nemá. Tak pojedeme na něho zautočit. Zautočili jsme na oranž, teda na růžovou. Nebo jaká to je barva, nevím, už se nepamatuju. Tak teď za to útočíme na červenou. No vypadá taky, má jeden reber. Dobrý, slušný. Haló, je tu někdo? Dobrý, všechno má rozbité. Já se nedivím. Ne, nebudu to opravovat. Ne. Všechno, úplně všechno. Má to rozbité. On tedy dopadl. Garáž, kdyby se aspoň do garáže, co to má. No, myslím, má. Asi to má něco. Aha, to není moje. Já bych se chtěl koupit. No tak jedem. Pojedeme k jiné vlajce, která je tak otevřená volně. Pojedeme znovu růžové. Ale jsem rád jel, tak pojedeme. Tam ta čtyřkolka je fakt rychlá, ale já jsem si vybral něco jiného. Vezmeme barel a jdeme nest. To je škoda, že se to nedá dát do auta. Já mám takový lifehack. Prostě dáme, otevřeme si chat, dáme psaní a teďka to jede samo. Takže prostě pohoda. Kouknu se, jestli někdo sleduje asi ten stream. Sleduje, ale... No. Zase nám vyspívá se nějak Czech Flory. Já tě... Teda Czech Person, omlouvám se. Czech Person, omlouvám se, že jsem tě tak nazval špatně.
No. Hele, ale když se nám tak vysmíváš, tak chceš si třeba za náma připojit? Napíš. Když tak do tohohle. Jak se tomu říká? No, do chatu. To je ještě pár. 41 tisíc. Dobrý balíček. Já si šetřím na tohle. Já vím, že to je blbost, ale já chci trénovat aim. Pojedem trochu poškárlit mého souseda. Vím, jak to má strašně moc rád a já vím, že to má rád. Takže já mu ho trochu, no, jak se dá říct, poškara. Prostě ho trochu zdrtím. Sousedé, jedu pro tebe. Halo. Sousedé, máš nějaké pívečko? A soused je tady, to se dívá. No, stívej se, jak chceš, že stejně rozbiju, že to je to nezastavit. A jdeme do blízka. No neboj, neboj sráči. Já se nevím, chytáš. Tak. No, tak si dopadl, kamaráde. Díky za killčo. Zničíme ti tu trochu. Snad se nebudeš zlobit. No, jak se ti líbí tady to? Zničený generátor. Dobrý, máš ho zničen. Nevíš za co. Na 100% jsem ti pomohl. No pojď sem, pojď sem. To je jeden hajzlík. Naštěstí, že jsi tam. No, takhle dopadáš, chlapečku. A příště, no, proč se bál. Čauky, chci zastřelit. No, souseda to stálo. Třeba, že to stačí mu. Půjdem pryč. Ať má taky nějaké štěstí. Nebo ať má pokoj. To jsem teda hrozný soused. Ale Czech Person, já to hraju teprve 3 dny, nebo co, takže já se nedivím. Ty to hrají možná déle jít, takže já se nedivím, že máš více prostě toho bylo. Hele, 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 někdo mi tu něco zničil a to se mi vůbec nelíbí. Tak to půjdeme opravit. Kdo mi to zničil, já si tě najdu, pešku. To má 1500, super. No díky. Ach jo, to je fakt hrozné. Tak. No to stojí 15 000. To je trochu více, než jsem předpokládal.
Ale já se na to počkám. Nebo půjdem zase škárnit souseda. A to rozbijem generátor. A to. Jo, pojedem, že ho potom ho poškárlit znovu. Já musím jít teda pro něho na stov, protože jsi hrozný otec. Teda, jaký otec, co to melu, soused? Ach jo. No jedem. Máš toto zničené, sousede. Jsi tu vlastně. Co to slyším? Aha, trénuje. Tak to jo. Co trénuješ tam, sousede? Nezapomněl jsi na mě? Já jsem chtěl taky trochu tam. A to... A soused je tu. No co je? Co se bojíš? No. Ty se bojíš, ne? No ty si dobíjíš HP, jo. No. Trochu jsem ho už dost udělal. Jedem k sobě zpátky. Tak čau, sousede. Škoda, že jsem ti ještě nezapomněl. Tak jedem. No. Jsem z penízky. A já bych sem to ukončil. Doufám, že se vám tenhle stream líbil. Když tak zanechávajte like odběry. Dávejte i check odběry. A my uvidíme se u dalšího videa. Čau.